Ahoj, vítej zpátky u Češtiny s Michalem. Dnešní téma je soustředit pozornost. Vítej zpátky u dalšího pokračování Češtiny s Michalem. Doufám, že se máte dobře. Já se mám dobře, je právě 9 hodin a právě se zapla klimatizace, takže možná to bude trochu hučet, ale snad to nebude moc slyšet. No, budu se snažit soustředit na tohle nahrávání. Dnešní téma je soustředit pozornost. Vlastně poslední dobou dělám spoustu věcí úplně automaticky. A je to docela normální, že? Ráno se probudím, vstanu z postele, vyčistím si zuby, jdu na záchod, oblíknu se, dám si snídani a to všechno můžu dělat víceméně ještě ve spánku. Ani se nemusím pořádně probudit, dělám to všechno automaticky a nemusím se na to soustředit. Je to naprosto automaticky. No a takových věcí mám každý den opravdu hodně. Skoro bych řekl, že většina mýho dne nebo většina toho, co dělám každý den, je takhle automatická. Ale to není úplně ideální, že? A lidi mají potom pocit, nebo minimálně já mám takovou představu, nebo mám takový pocit, že ten život je takový automatický, že? Je to takový autopilot. Že? Nemusím nad ničím přemýšlet. Samozřejmě občas musím nad něčím přemýšlet, ale víceméně všechno tak nějak plyne automaticky, aniž bych musel dělat nějaké rozhodnutí. Když se ráno vstanu a rozhodnu se, jestli si vezmu kraťasy nebo kalhoty, nebo jestli si vezmu černý tričko nebo červený tričko, to nepovažuji za žádný velký rozhodnutí. Nebo jestli si ráno udělám zelený čaj, anebo jestli si dám černý čaj, anebo jestli si dám kávu. Tohle to jsou prostě rozhodnutí, které nemají vlastně nehrají žádnou roli, že jo. Je to úplně jedno. A tak občas prostě uvažuji nad tím, jestli vůbec dělám nějaký rozhodnutí. A potom třeba se oblíknu, že jo, a jedu do práce nebo do školy. No a po cestě v autě poslouchám podcasty. Úplně automaticky zapínám podcasty a poslouchám a trénuju japonštinu. A to je skvělý. To je úplně automatický způsob, jak se učit. Že? Protože to je tak automatický a nemusím o tom přemýšlet, tak je velmi jednoduchý v tom pokračovat. Ale zase si říkám, opravdu to dává smysl? Že opravdu se zdokonaluju? Proto je občas dobrý se zastavit, teda ne pokud řídíte a jede za váma auto, ale zkrátka občas je třeba se rozhodnout, jestli má smysl pokračovat. Takže to se mi stává docela často. Že? Docela často musím přehodnotit tu svoji denní rutinu a udělat třeba nějaké změny. A opravdu dávat pozor, jo, soustředit se na něco. Jo, když třeba jedu do té školy každý ráno a řídím auto, tak to řídím naprosto automaticky. Že? Vůbec nepřemýšlím nad tím, jak zatáčím, že? Jak zapínám blinkry, nebo jestli šlapu na pedál, jo? Jestli třeba měním převod, nebo jestli musím brzdit. Zkrátka řídím naprosto automaticky. Takže se vlastně na to ani nesoustředím. Že? Je to tak automatický, že můžu přitom dělat vlastně cokoliv jiného. Že? Můžu se soustředit na poslech toho podcastu. Na jednu stranu je to dobrý, že umím řídit natolik, že o tom nemusím přemýšlet. Protože před několika lety, ani to není tak dávno, tak jsem měl z řízení strach. A opravdu, když jsem řídil, tak jsem byl neustále ve stresu a musel jsem se opravdu hodně soustředit. Musel jsem dávat velký pozor.
To teď vůbec nemusím. Takže na jednu stranu je to dobrý, ale zase na druhou stranu, co kdyby se stalo něco nečekaného? Opravdu bych na to dokázal zareagovat? Těžko říct, že jo, to nevím. Ale když takhle jsem měl dneska ráno do školy, tak jsem přemýšlel nad tím, jak opravdu řídím naprosto automaticky. A že jo, dívám se jenom určitým směrem, že jo, dávám pozor na zpětný zrcátko, dávám pozor na to, kdo jede kolem mě, jak rychle a podobně, a jestli třeba někdo nechce třeba odbočit, nebo nějaký chodci, jestli chtějí přecházet přes ulici, tak na to dávám pozor. Ale jinak nedávám pozor na ostatní věci. Že jo? A vůbec nevnímám, co se děje uvnitř vozu, nebo co se děje třeba někde úplně někde na straně, protože to zkrátka není důležitý pro to řízení. A to je normální, že? Měli bychom se soustředit na to, co je důležitý. Ale to taky znamená, že opravdu nedávám pozor. Zkrátka nedávám pozor na to, co se děje. A jak jsem říkal na začátku, je to takový automatický a vlastně nedělám vůbec žádný rozhodnutí. Pokud budeme mluvit třeba o sportu, tak tam je to důležitý. Že jo? Říkáme tomu taková ta svalová paměť, že muscle memory, já nevím, jak se tomu říká správně česky, řekl bych asi svalová paměť, kdy například hráči fotbalu ví naprosto přesně, jak musí kopnout do balónu, aby ten balón prostě se dostal k jeho spoluhráči, že jo? Jak udělat tu přihrávku, nebo jak musí zareagovat, protože to je opravdu všechno hrozně rychlý. Že jo? Je to opravdu zlomek vteřiny, kdy se třeba brankář musí rozhodnout, jestli skočí doleva, doprava, nebo zkrátka jak zachránit tu situaci. Není to jenom fotbal, je to jakýkoliv sport, a nejenom teda sport, že jo? I v práci děláme to samý. Že jo? Pokud třeba, pokud třeba pracujete v kuchyni a vaříte, tak asi nemusíte přemýšlet nad tím, jakým způsobem máte, krájet zeleninu, protože to prostě děláte automaticky, víte, jak to má vypadat, a tak prostě je to všechno jednoduchý, že jo? A můžete se zajímat o něco jiného. Takže to je dobrý, ale zkrátka není to nějaký... Nemám pocit, že bych byl tak nějak úplně přítomný, že jo, v ten okamžik, když třeba vařím nebo když řídím auto. No takže v takovýchto situacích to dává smysl. A Lola se nám chce taky zapojit do konverzace. V takových situacích to dává smysl, protože pokud se jedná o nějaké základní věci, nemusíme o tom přemýšlet, ale opravdu je to život, že jo? Žijeme opravdu, když je všechno tak automatický. Takže to je taková filozofická otázka, na kterou já nedokážu úplně odpovědět, že jo? Někteří lidi říkají, že ani neexistuje jakási svobodná vůle, ale zase tak daleko jsme teda v téhletý konverzaci nedošli. Každopádně je spousta věcí, co děláme naprosto automaticky, a čím jsme starší, tím těch věcí je víc. Když jsem třeba chodil na základní školu, nebo když jsem začal chodit na fotbal, tak všechno bylo nový. Že jo? Všechno jsem vnímal, nebo když jsem třeba jel na dětský tábor v létě, že jo? Tak všechno to byly nový zážitky, a opravdu si pamatuju, jak jsme třeba vyřezávali lodičky z kůry, a to všechno prostě bylo něco úplně novýho. A proto mám rád koníčky, že? A mám rád nové věci. Já si myslím, že bychom měli dělat nové věci neustále, aby jsme byli opravdu přítomní v tom našem životě. Jasně, asi to není tak jednoduchý, že jo, najít si ten čas na nějaký koníčky, ale třeba umění je skvělý způsob, jak vlastně zůstat tak nějak přítomný v tom každodenním životě. Já už jsem říkal kdysi dávno, že občas trochu kreslím. Rozhodně bych o sobě neřekl, že jsem nějaký umělec.
A ani bych o sobě neřekl, že umím kreslit. To vůbec ne. Ale líbí se mi to spíše z toho filozofického hlediska. Protože když se snažím něco kreslit, jo, když se snažím nakreslit, já nevím, třeba nějaký panorama, nebo když se snažím nakreslit nějaký objekt, že jo, třeba, já nevím, třeba nějaký ovoce, tak se na ten předmět musím opravdu dívat. Že jo. Ne, že se na něj jenom podívám a řeknu si, jasně, to je jabko. Vím, jak jabko vypadá a začnu kreslit jabko prostě z paměti nebo podle toho, jakou mám představu v hlavě. Ale musím se skutečně na ten objekt podívat a kreslit přesně to, co vidím. Ne, co si myslím, že vidím, nebo co jsem zvyklý vidět. Že? Co si myslím, že to jabko je, nebo jak to vypadá. A to je jeden z takových způsobů, jak se opravdu na něco dívat, opravdu s nějakým tím soustředěním, jak se na něco dívat pozorně. A je to prostě takové cvičení v té přítomnosti, v tom být někde přítomný. To je skoro jako meditace. Že jo? A v dnešní době spousta lidí se vrací k meditaci, nebo někteří lidi to akorát objevují. Ale meditace má velmi podobné účinky jako to kreslení, protože když zkrátka sedíte na židli a dáváte pozor na svůj dech, že jo? Počítáte každý nádech a každý výdech, tak se snažíte poslouchat to svý tělo, což normálně třeba neděláme. Že jo? Jasně, nemusíme se normálně soustředit na to, jak dýcháme. Stejně tak, jako když řídíme auto nebo chodíme. Že jo? Když jdete třeba do práce, tak asi určitě nemusíte dávat pozor na to, jak dáváte levou nohu před tu pravou a jak třeba máváte rukama a podobně. Takže to je taková výhoda té meditace, kdy prostě člověk se musí zastavit a dávat pozor na to, co dělá. Takže to je něco, co podle mě stojí za to. Asi ještě jedna věc, kterou jsem chtěl zmínit, je ta výhoda studia cizích jazyků. A vy, co jste tady posloucháte češtinu s Michalem delší dobu, nebo dokonce žijete v cizí zemi, mi asi dáte za pravdu, že že studujete cizí jazyk, vám umožňuje se na něco zase soustředit. Když mluvíme svým rodným jazykem, svým mateřským jazykem, tak to děláme naprosto automaticky. Ono, i když už se věnujete češtině dlouho, tak už to asi taky děláte úplně automaticky a nepřemýšlíte nad tím. Ale stále je tady ta příležitost. Že? Stále máte příležitost se tomu více věnovat. Můžete dávat větší pozor a opravdu snažit se přemýšlet nad každým slovem. Jasně, asi to není ideální, ale když zkrátka mluvíte svým rodným jazykem, tak to neděláte asi vůbec. Teda já minimálně to nedělám skoro vůbec. Teda, protože nahrávám češtinu s Michalem, tak se občas zastavím a přemýšlím nad tím, co říkám. A říkám si, jestli to dává smysl, jestli používám ty slova správně, jestli je správně vyslovuju, ale předtím, než jsem nahrával tenhle podcast, tak jsem o tom nikdy nepřemýšlel. Takže to je zkrátka výhoda. A když studuju cizí jazyky, tak je to velmi podobný. Že jo, vlastně se zastavím nad nějakou větou a řeknu si, proč to tak vlastně je, že jo? Proč používáme tuhle frázi tímto způsobem, že jo? A proč používáme určitá přirovnání tak, jak je používáme. To všechno je velmi zajímavý. A když potom se přestěhujete do cizí země, že jo? Pokud se přestěhujete do České republiky, odkudkoliv, že jo? Z jakýkoliv země, která teda je trochu jiná, a každá země je trochu jiná, tak narazíte na spoustu nových věcí. Lidi se všude chovají trochu jinak, třeba hromadná doprava může fungovat jinak, lidi v obchodě se chovají jinak, lidi v práci se možná jinak zdraví, jinak spolu konverzují a podobně. A to všechno jsou nové zkušenosti, které
můžou být ze začátku trochu nepříjemný, protože člověk se musí hodně soustředit a dávat větší pozor, ale to je na tom to skvělý, že jo. A je to skvělá příležitost opravdu vnímat to svoje okolí a vážit si každýho okamžiku. Jakmile zapadneme do takové té klasické rutiny, že jo, jakmile začneme chodit do práce od rána do večera, děláme to samý, že jo, každý den nastupujeme do stejného autobusu a tak dále, tak už prostě ztrácím jakousi kontrolu nebo pocit, že mám kontrolu nad tím svým osudem, nad tím svým životem a ztrácím nějaký si pocit, že prostě dělám nějaký rozhodnutí. Takže to je prostě takový malý zamyšlení. Ani jsem nevěděl, kam mě tenhle monolog donese, ale zkrátka je dobrý si o tom občas trochu promluvit. Takže pokud máte na to nějaký názor, dejte mi vědět, můžeme si o tom popovídat buď na iTalky, anebo prostě jenom v komentářích na YouTube, anebo mi klidně napište e-mail, rád vám odpovím a můj e-mail je češtinasmichalem@gmail.com. Takže to je teda vše, mějte se pěkně a uslyšíme se zase příště. Ahoj.